Zdár, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tady, abych vám ukázal, jaká je tady kosa a ještě navíc tady svítí sluníčko, takže tady začínat skoro ani nemůžu. Ale vítám vás u dalšího videa a dneska je to takový filozofický téma, takový zamyšlení o tom, jak zacházet tady s našima nějakýma rychlýma soudama. Tak jo, musím to tady vyhřát pořádně a pak se do toho pustíme. Tak zatím. Tak už je tu teplíčko a můžeme se do toho pustit. Dnešní téma je teda o tom, jak takový rychlý soudy různý a takový škatulky a dostaneme se i k pojmu ideologie, proč to je jako špatný, nebo v čem to je špatný, v čem to je třeba dobrý, protože to má i svoje samozřejmě výhody a smysl. A co s tím jako dělat a tak. K tématu mě přivedl včerejší stream Pavla Nováka z Tibura, kde jsme koukali na moje vystoupení v televizi ČTR. No a v chatu se objevil Richard Kraus, to je známá postava, taky takový streamer a youtuber a farář a zastánce domácího vzdělávání a tak. Taková výrazná osobnost. A ten vlastně mi sdělil v tom chatu, že prostě mě nemůže jako vystát, že se nemůže na mě koukat, protože já prostě mluvím o té nevýchově, jo. A prostě pro něj je koncept nevýchovy prostě špatný, vadný a škodlivý pro ty děti. A prostě když já to takhle propaguju, tak prostě nemůže to tolerovat a koukat se vlastně na mě, tak proto se nedívá na moje videa. Tak jsme se tam nějak o tom domluvili a pak jsme se domluvili, že by bylo lepší se o tom normálně pobavit, protože prostě na tom chatu je to takový zkratkovitý. No a o tom mluvíme právě, že prostě to není jakoby ideální jakoby prostor, jo. Protože v té diskuzi jsem já vyjevil i to, že vlastně já sice tam mám napsaný nevýchova a mluvím o tom tak, ale já jako, my neděláme tu nevýchovu podle učebnic, my děláme naši výchovu, která je něčím inspirovaná a ta nevýchovu tam mám z jiného důvodu prostě, jo, je to tím hodně inspirovaný a je to taková dobrá mediální zkratka. Jo, takže u toho Richarda to byl prostě jako rychlej soud, on má už katulku v hlavě, nevýchova, špatně, a cokoliv se s tou nevýchovou spojí, tak prostě už to jako není pro mě relevantní. Jo, ale takovýhle rychlý soudy jsem se s nima setkal v poslední době častěji, nebo se dějou furt, samozřejmě. Jo, příklad třeba s politikou. Jo, jakmile slyším Okamura, tak prostě konec, jo. A nehodlám nic jako tam moc tolerovat, jo. Samozřejmě z toho začínám ustupovat, nebo tak, jo, já dokážu se o tom bavit objektivně, jo. Ale Okamura je právě dobrý příklad, protože i když budu k němu jakkoliv objektivní, tak prostě a priori ho na něm nenechám suchou niť a budu na něj přísnější než na kohokoliv jinýho, protože mě prostě irituje, co to je za postavu v té politice, jo. To i na toho Babiše bych byl hodnější, nebo Zemana. Takže v politice, jo, anebo Soros, slyšíte Soros teda, jo, tak hned máte vyřešeno, jo, nebo jedna skupina slyší prostě Respekt, Bakala, druhá skupina zase slyší Svobodný vysílač a je hotovo vymalováno, rychlej soud, konec, nebavíme se dál, jo. Další příklad, veganství, jo. Lidi, co jsou vysazený prostě na vegany, jo, nebo na jakýkoliv diety, zdravotní styly, nebo tak, nebo makrobiotika, to taky včera na tom chatu. Něco bylo, že veganství, makrobiotika a kdo to tam psal, nějaký jeden typek. Jo, to je takový to nemastný a neslaný a tak, já jsem na to napsal jenom lol. Jo, protože to je přesně zase ten rychlej soud, jo, ty máš prostě veganství nebo makrobiotiku. A víš, že to je to zdraví, to určitě není dobrý, já to prostě jíst nebudu a nazdar, hotovo, konec. Jo. Tak to jsou příklady těch rychlejch soudů, který prostě už v tom je trochu slyšet, že nejsou jakoby asi úplně ideální, jo, protože tam, když to začnu hlouběji zkoumat, tak se dostaneme trochu někam dál. Ale k tomu se dostanu později. Jenom to shrnu, protože to vám je všem jasný, ale já k tomu řeknu víc věcí. Proč tohle vlastně lidi dělají, že jo? Proč to děláme, tyhle rychlý soudy? Jo, tohle je prostě základní nějaký náš reflex lidský. Když si takhle uděláte rychlý soud, něco rychle zhodnotíte, podvědomně, jo? První dojem, nebo no, první dojem možná ani ne, naopak. Nebo jo, první dojem se zakládá taky na nějaký zkušenosti. Tak vám to umožňuje se rychle orientovat v tom světě, rychle se rozhodovat. Jo, to je prostě nějaký pravěký reflex, jo, zvířecí, až dá se říct, kdy prostě fakt reagujete na podnět úplně i hned. A to je přesně na těchto těch základních vzorcích, na nějakých škatulkách, co máme v hlavě, který prostě do toho ten podnět nějakým způsobem zapadne, nějakýma charakteristikama, tak ho hnedka takhle vyhodnotím a reaguju podle něj. Jo. Takže z tohohle to vzniká. Podobně to je s malýma dětma, kterým se čtou pohádky, že jo.
A říká se to, jak jsou pohádky prospěšný, že se naučí dobro a zlo rozlišovat. A v těch pohádkách, v těch klasických nebo v těch základních, oni jsou pak složitější, samozřejmě. Jo, takový, že prezentují víc témat. Ale takový to, ten základní motiv je prostě to dobro, zlo a princezna a princ a drák a král. A tam právě jsou důležitý tyhle ty archetypy, tyhle těch postav, aby to dítě se v tom lehko orientovalo a rychle si to jakoby spojilo s tím významem a mohlo udělat zase to rychlé hodnocení. Hele, princezna vyřešeno. Jo, a král vyřešeno. Ale pak jsou dobrý v tom ty pohádky, že v každý pohádce ta princezna je trochu jiná. A tím se to začíná zase jako prohlubovat. Ale ten základní pohled je tenhle ten. Jo, mě to připomíná i Gemla, fantasy spisovatele, a jeho knížky o Drusovi. Tam je hrdina Drus, což je úplně typický bojovník, jako válečník, úplně jako srdcem, jo, který je charakteristický právě tím, že má jakoby černobílý vidění světa, dobro, zlo, a on to dokáže prostě dobře rozlišovat a má ten morální kompas a vůbec o tom nikdy nepochybuje. A má kamaráda, to je básník nějaký, což je takový jako filozof, a vedou tam spolu diskuze o tom, že on mu vyčítá, ten básník vytýká Drusovi ten jeho černobílý pohled, že prostě ten svět je složitější a že tam je celý odstíny šedí a tak. A on ne, vůbec, já prostě když vidím prostě lejno, tak poznám, že to je lejno a nemusím ho ochutnávat, jo, nebo nemusím k němu čuchat, abych si to potvrdil, prostě vidím a je to jasný, jo. A takhle on se rozhoduje. A pro ty bojovníky je tohle prostě ideální, jakoby, zase stav, protože oni v tom boji potřebují se rychle rozhodovat, jo. Stejně jak se dívám teď na anime Hokuto no Ken, tak tam je taky hlavní postava prostě takovýhle, jakoby, pure bojovník, dobrosrdečný a tak. A ten taky, tam jsou dobrý scény, potom pak, až budu točit recenzi na to anime, jak to zmíním, kde on prostě dělá tyhle rychlé rozhodnutí. On ho udělá a pak vidí, že bylo jakoby asi špatný, nebo takhle, že k něčemu vede, k něčemu komplexnímu. Ale to už on neřeší, on udělá prostě to rozhodnutí a to bylo z jeho pohledu správně. Protože v té situaci prostě jiná cesta nebyla, černá nebo bílá. No, z tyhle rychlý souvy. Jo, takže jakoby pro ně se to hodí taky. Jo, a tam to taky vzniká vlastně. A má to v té hlavě toho člověka místo. Jsou teda tyhle ty rychlý soudy špatný, nebo jsou dobrý, špatný, tam je strašně důležitý říct, kdy je použijem a kdy už bychom je používat neměli. Jo. Jelikož to vychází z těch nějakých primárních našich reflexů zvířecí, dá se říct, tak samozřejmě to je dobrý v tomhletom, jo, v tom, že když mám nějakou neurčitou situaci a potřebuji se rychle rozhodnout, tak ten rychlej soud je prostě na místě. Jo. I první dojem a jakákoliv škatulka pomůže, abych mohl nějak zareagovat v rámci nějakého základního chování reflexivního. Jo, kdybych měl třeba utíkat, bát se, jo, nebo bojovat, nebo něco takového, tak tu chvíli jo. To je docela, tohle je jasný, jo, to jsem vás asi nepřekvapil. Ale kdy já to třeba oceňuju taky, tyhle ty rychlý soudy a škatulky, kdy mají význam, tak je třeba marketing. Jo. A to se právě váže třeba k tým jiné výchově. Já ji mám napsanou v záhlaví kanálu, jo, a jsem to někde použil třeba v titulku nebo tak, protože já to dělám schválně, jo, já bych tam mohl napsat výchova, jo, nebo zvláštní výchova, nebo něco, respektující výchova, ale to je dlouhý všechno, ale když napíšu nevýchova, tak v tom je to výchova, takže je jasný, že to o výchově, ale to nevýchova slovo, tak má mnohem, jakoby, víc zafunguje zase na nějaký tyhle ty primární reflexy a nějak na to ten člověk zareaguje úplně podprahově, protože buď ty lidi znají nevýchovu, tak se jim to spojí s tím jejich konceptem. A nebo lidi ji neznají a vidí nevýchova a řeknou si, tak co to je taková ta liberální, nebo tohle, tamhle. Začnou o tom přemýšlet a prostě je to čapne. Jo. A v tu chvíli jakoby tohle působení na tu první signální taky prostě na to marketing má své místo. Jo. Já na tohle nikdy jakoby nedám dopustit, i když to můžete odsuzovat, jo, že to je takový jakoby vypočítavý zneužívání a tak. Tak prostě to k tomu jakoby patří. Jo. To je i v politickém marketingu všude. Ale pak je důležitý, pak je dobrý skill vědět, že takhle ten marketing přesně funguje a jakoby klidně se nechat chytnout, ale hned začít zkoumat do hloubky, co to teda vlastně znamená. Jo. Nesoustředit se na ten první dojem, ale jít prostě dál. Jo. Ale na tu první orientaci ten první dojem je prostě dobrý. Jo. Ale jenom na tu první. Jo, když jakmile se tomu tématu, čemukoliv věnujete díl než prvních těch 3-4 vteřiny, ty krátkodobý paměti nebo něčeho takového. Jo, jakmile se tomu začnete věnovat o trošku díl, tak ty škatulky a první dojmy a tohle už by měly jakoby zmizet, jo, protože už se fakt nehodí. Jo. To se dostávám k tomu pojmu ideologie, jsem to chtěl říct dřív, tak to řeknu teď. Jo. Protože tohle vychází, to bude trochu ze široka, jo. Vychází to z nějakých filozofických konceptů, tohle si vybavuju, když jsem psal jednu filozofickou esej na škole,
na téma jakoby pravýho filozofa nebo něco takového. To byla nějaká, to byl nějaký, nějaká knížce, nějaký článek nebo jako taky nějaká esej od Neubauera. Nevím, jak se jmenuje křesně. Taky katolický filozof. A ten psal o pojmu radikální skepse, že to je to, co definuje filozofii. Ve smyslu skepse ne, že jste jako pesimisti, ale skepse ve smyslu, že se všechno klade v otázku. Jo. Že to, co definuje toho pravýho filozofa, je to, že vlastně nad vším jakoby pochybuje, že se furt ptá dál, jo, že nemá definitivní pravdu. Neřekne si tohle, takhle to je, ale vždycky je tam ta další jakoby otázka. A v tom je ta radikalita, jo, radikální skepse. Skepse je to dotazování se neustálí. A radikální, že to je prostě nekonečný. Jo. Takže je to jakýsi prostě ideál. Jo. Ale protože platí, nebo takhle se ten pojem jakoby ustanovuje, nebo takhle jsem ho já slyšel, tak asi bys to dal definovat jinak. Tohle, takhle vzniká právě ta ideologie. Jo. Ta vychází jakoby z filozofických a nějakých třeba morálních konceptů. Ale jakmile se zasekne na nějakým stavu, že tady je to hotovo, tady máme nějakou sadu pravidel, takhle to má být. Jo. A už se neptáme dál, tak v tu chvíli se z té filozofie stává ideologie. A už je to nějaký jakoby politický program. Už se to lehko přenáší právě do nějakých pouček a pravidel. A nějakým způsobem už se s tím pracuje. A to je zase, ideologie je taková mega škatulka, pod kterou si zahrnuté celý vidění světa. A pak se tím prostě řídíte. Jo. Klasicky jsou náboženské ideologie třeba. Jo. Nebo nějaký politicko-společenský a tak. Jo. I ten, já nevím, jakýkoliv, i ten radikální nějaký to veganství třeba je ideologie. Že jo. Když se to dostane do této fáze fanaticko, prostě zapouzdřený konzervativ. A v tu chvíli už to je taky vlastně špatně, si myslím. Tak jo, řekli jsme si, kdy to je špatně. A jak teda, a teďka my jsme vlastně lidi, nebo vy jste, ty diváku, seš takový člověk, který podléhá těm rychlým soudům. Jo. A děláš tyhle to zkratkový ty uvažování. Jo, kde to třeba dělá problémy, tak může být třeba ve vztahách, jo, i doma a tak. Jo, protože sami i na ostatní lidi máme už také škatulky a už je máme nějak zařazený a v tu chvíli už děláme soudy podle toho, co si o nich myslíme a neposloucháme to, co říkají teď konkrétně. A neřekneme si, že ten člověk se může třeba změnit. Jo. Vidíte ho po nějaký době, tak se třeba změnil, jo, nebo včera se změnil, protože včera se něco dozvěděl, něco mu takhle seplo a už je najednou jiný, ale ne, my máme furt tu škatulku. Takže jsme tyhle ty lidi, kteří tomuhle podlíhají a co s tím teda dělat? Jak se toho zbavit? Jo? Nebo jestli se toho zbavit? Ta rada je vlastně jednoduchá, vyplývá z toho, co jsem říkal. Je prostě potřeba na tyhle první dojmy a tyhle škatulky a ideologie, tak je potřeba jim dávat důležitost a důraz. Co je to za akce? Důležitost a důraz, to mě to vyrušilo v takovým plamenným projevu. Je potřeba jim dávat tu důležitost jenom v té první chvíli, v tom rychlém soudu, prvních pár vteřin. A v tu chvíli prostě by mělo člověku takhle přetvaknout, nějaký takový majáček se ozvat v hlavě a přestat jakoby se na to soustředit na základě těch škatulek, ale začít se jakoby to zkoumat a ptát se a otevřít tu svoji mysl. Jo. Ale vědomě říct, hele, já jsem si tady dobře nevýchová, ale tenhle člověk asi... To samozřejmě o tom bude mluvit jakoby jinak, nebo trochu víc. Asi to není jako podle škatulek, ale je to prostě složitý, protože každý člověk je složitý, komplexní a individualita. A každý problém se stává z toho černobílého a zjednodušeného se stává komplexní, když se na ně pořádně podíváte, což je správně. Tak se začít věnovat už tomu komplexnímu. Ten rychlej soud si nechat třeba jako východisko, jo, říct si, jo, nemám rád Okamuru, to je moje jako premisa základní, ale teď už tenhle rychlej soud zahazuju a už se jdu bavit o tom složitém problému. Zase je dobrý, ještě takový mnemotechnická pomůcka, v nevýchově je zase takový dobrý koncept, počítání do 10, jo. Když právě třeba dítě něco provede a vy chcete nějak rychle zareagovat, jo, třeba emotivně, nějak zkratkovitě, zase takhle zjednodušeně, jo, tak můžete udělat nějakou jakoby škodu tou emocí, prostě nemusí to, můžete to vyhrotit a tak. Jo, a to není jenom s dětma, ale v mezilidských vztazích. Tak je prostě trik se přistihnout při té emoci, ono to se to musí člověk naučit. Jo. Přistihnout se při tom, že něco chcete říct a neříct to hned a napočítat si do 10. Normálně v duchu, místo toho, abyste hned zareagovali, tak si napočítat do 10.
Ono se pak dá asi třeba do 7, do 5, záleží asi, kolik vám stačí. Protože při tom počítání, vy se začnete soustředit, to je taková mikromeditace, a vlastně odplaví se ta rychlá emoce, jo, ten rychlej soud zmizí, a najednou už je jakoby ta otevřenější mysl, ta analytičtější, která dokáže nahlídnout, že to je složitější, a že ty rychlý soudy a škatulky a ideologie, že prostě už nestačí. Takže tak. Tady to máte. Pokud se vám moje rozvahy líbily, hoďte like, napište mi komentář, co si o tomhle tématu myslíte. Jestli jsem plácal jenom nějaký basic znalosti, co ví každý, nebo jestli vás to třeba něčím inspirovalo. Ať už ve vztazích, nebo v diskuzích se mnou. A třeba to nějak využijeme společně. Tohle byl pokus o takový, jakoby, kompaktnější video. To jste si možná všimli. Já jsem si to i docela dost promýšlel. Protože mě to nedalo, já jsem byl nádobí a měl jsem otevřený respekt před sebou ve čtečce a vůbec jsem nečet, protože jsem si furt vymyslel tu koncepci, ale nechtěl jsem si to psát, protože když to napíšu, tak tím to zkazím. Takže to byl takový můj pokus, to vám tady prozradím nakonec. Takže to můžete taky ohodnotit, jestli cítíte nějakou změnu. No a to bude všechno, uvidíme, co bude další video, tohle jsem taky vůbec neplánoval, myslel jsem, že dneska nebudu točit, ale nic neslibuju, buď bude, nebude, anebo kdy bude, to se neví. Takže jo, takže se mějte a uvidíme se u toho dalšího videa, užívejte si sluníčko, schovávejte se před zimou a tak, a mějte se. Čau.